Irská škola Deer Park zveřejnila video, která zachycuje s největší pravděpodobností řádění nějaké entity. Podívejte se sami. S největší pravděpodobností se jedná o takzvaného hlučného ducha, neboli poltergeista. Popisované a zaznamenané projevy poltergeista jsou velmi různorodé. V naprosté většině případů je projev poltergeista spojen se zvuky, které se bez zjevné příčiny ozývají v napadeném bytě či domě. Často jde o klepání, někdy i o silné rány. V menším počtu případů je pak projev poltergeista spojen s fyzickým pohybem předmětů, který